Sčítání, odčítání, násobení a dělení racionálních čísel. Tak, máme tu dvě čísla, já to udělám takhle. Za prvé číslo minus 5 a číslo 4. Naším úkolem je daná čísla bez změny jejich pořadí sečíst, odečíst, vynásobit a vydělit. Takže sečíst, odečíst, vynásobit a vydělit. Tak když tato dvě čísla máme sečíst, minus 5 plus 4, odstraním závorku, tady je plus, různá znaménka, minus 5 plus 4, různá znaménka, znaménko podle většího čísla, odečtu 5 minus 4 je 1. Daná čísla jsme sečetli. Teď je máme odečíst v daném pořadí, takže minus 5 minus 4. Rovná se, odstraním závorku, různá znaménka, minus 5, minus 4, stejná znaménka, znaménko podle, znaménko opíšu čísla, sečtu. Odečetli jsme daná čísla, teď máme vynásobit, takže minus 5 krát 4. U násobení určíme nejdřív znaménko výsledku, 1 minus, liché, výsledek bude mít znaménko minus, čísla vynásobíme, minus 20. A ještě vydělit, takže minus 5 děleno 4 rovná se znaménko výsledku udělení, 1 minus bude minus a zbývá nám vydělit 5 děleno 4. Jedna možnost je, že to zapíšeme jako zlomek. 5 děleno 4, 5 čtvrtin, to se rovná minus, opíšu 1 a 1 čtvrtina ve tvaru smíšeného čísla. Druhá možnost je, že to vydělíme a budeme dělit 5 děleno 4 se rovná 1 celá, desetinná čárka, 5 děleno 4 je 1, zbytek 1, se píšeme 0, 10 děleno 4 je 2 a zbytek 2, se píšeme 0, 20 děleno 4 je 5 a zbytek 0. Takže ten výsledek, pokud bychom dělili, by byl minus 1,25 setin. A tu máme dva výsledky, které ale jsou stejné. Jedno je ve tvaru smíšeného čísla, druhé ve tvaru desetinného čísla. Za druhé budeme mít číslo 3 a minus 1 polovina. Tato dvě čísla máme bez změny jejich pořadí. Nejdříve sečíst, pak odečíst, vynásobit, vydělit. Takže když začneme s čítáním, 3 plus minus 1 polovina rovná se, odstraníme závorku, různá znaménka, minus 1 polovina. Můžeme počítat buď v desetinných číslech, to znamená, že bychom měli 3 minus a 1 polovina žádná celá 5 desetin, takže výsledek by byl rovná se 3 minus žádná celá 5 desetiny, 2,5 desetin. Protože, když bychom odečetli sebou, já to napíšu sem, 3,0 desetin minus žádná celá 5 desetin, 5 do 10 je 5, 1 jde dál, 1 do 3, 2, takže 2,5 desetin je výsledek. Sečetli jsme, odečteme, 3 minus 1 polovina rovná se. Ještě tady jsme zapomněli, počítali pomocí desetinných čísel, když bychom to počítali jako zlomky, museli bychom to převést na společného jmenovatele. Tady máme jedničku, 2 děleno, 1 je 2 krát 3 je 6, minus 1 rovná se 5 polovin a 5 polovin je, to se rovná 2 a 1 polovina ve tvaru smíšeného čísla. Teď tu máme to odčítání.
3, minus a minus odstraníme závorku je plus. Zase bychom mohli počítat ve tvaru desetinných čísel nebo zlomků, ale já využiju toho, že tu máme 3 plus 1 polovina a výsledek je 3 a 1 polovina. Ve tvaru desetinného čísla by to bylo 3,5 desetin. Takže jsme odečetli, máme vynásobit. 3 krát minus 1 polovina rovná se 1 minus, výsledek bude mít znamenko minus. Tady si můžeme představit, že máme jedniny. 3 minus 3 jedniny krát 1 polovina rovná se minus, opíšu, krátit nejde, 3 krát 1 je 3 a 1 krát 2 je 2. Výsledek tedy toho součinu je minus 1 a 1 polovina. Ve tvaru desetinného čísla bylo 1 celá a 1 polovina je 5 desetin. A máme čísla vynásobená. Poslední, vydělit. 3 děleno minus 1 polovina rovná se. Znamenko výsledku bude minus, protože tam jedno, minus, liché, lichý počet. Minus 3 děleno 1 polovina a minus opíšeme. Dělení převedeme na násobení převráceným zlomkem. Rovná se minus opíšu 3 krát 2 jediny jsou vlastně 2, takže minus 6 a máme i vyděleno.